70. a 80. roky prinášajú politické bezvetrie a zdanlivo stabilizovanú spoločnosť. Každý vedecký úspech sa režimu hodí. Po Vladimírovi Remekovi, prvému Čechoslovákovi vo vesmíre, prichádza aj prvá československá družica. Hoci jej vznik ďaleko viac pripomína cesty prvých priekopníkov vesmírnych letov. Projekt Magion je neuvěřitelně přínosný projekt pro Československo a česká věda z něj těží i současnosti. Je to projekt, který se podařilo uskutečnit, protože Češi jsou občas filutové a dokážou vymyslet neuvěřitelné věci. Každá družice, která letí do kosmu, a každá raketa, která startuje, tak musí být dokonale vyvážená. Když postavíte družici, tak ona nemá vyvážení úplně ve středu, takže ji potřeba nějakým způsobem vyvážit. Takže se Sověti, a dělá se to dneška, že se na tu družici v určitou část, tak aby to perfektně šlo na osu, přidá nějaké závaží. Kus betonu, kus železa, prostě tak, aby to odpovídalo váhově. Klidně tam letí 50 kg, přičemž vynést kilogram materiálu do kosmického prostoru v rámci různých raket stojí spoustu milionů dolarů, takže je to dost jako plýtvání penězi, ale prostě to tak je. No a když to viděli českoslovenští vědci, kteří se podíleli na programu Interkosmos, tak je napadlo, že by se to dalo využít. A proto sovětské straně navrhli, že místo toho závaží vyrobí stejně hmotnou družici, která ovšem bude aktivní a určitý fázi letu se odpojí a budou provádět společná měření. Před malou chvílí jsme slyšeli termín Magion, ale co to vlastně ten Magion je? I když to létá, dá se říci, tak to má s letectvím jen málo společného. Magion je umělá družice Země. Byla určena jako součást experimentu Interkosmos 18 pro výzkum zemské magnetosféry a ionosféry. Odtud také její název Magion. Tenkrát běžel v televizi večerníček s Rumcajsem, takže říkali, že to bude Cipísek. Rumcajs nosil Cipíska na ramenou, tak tady bude na ramenou družice, naše malá družice. No, ale pak pan doktor Perek z astronomického ústavu přišel s tím návrhem Magion a to byl asi tak nejlepší název, který mohl vzniknout. V té době ještě bylo velmi výjimečné, aby letěly nějaké dvě družice a prováděly měření mezi sebou, protože když máte měření z jednoho místa, tak je to sice fajn, získáte zajímavá vědecká data, ale když máte měření ze dvou míst, nebo ještě z více, tak je to vědecky mnohem přínosnější, protože najednou jako můžete porovnávat. Nejdůležitější pro fakta je porovnávání. Takže už to, že budou dvě družice, které budou provádět mezi sebou měření, bylo pro Sovětský svaz zajímavé, takže vlastně umožnilo Československu vymyslet družici. No a teďka se dostáváme k tomu, jak postavit družici ve státě, který vlastně nikdy družici nepostavil. Také na půdě Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy zhotovují součásti aparatur podle potřeb Astronomického ústavu. Katedra elektroniky a vákuové fyziky se podílí na vývoji přístroje pro měření intenzity nabitých částic, jejich energie a směru pohybu. Navrhnout vědecký přístroj, to je náročné, ale dá se to v rámci té jedné uzavřené kanceláře Akademie věd. Postavíte družici, napájení, to řeší Sovětský svaz, teplotu, to řeší Sovětský svaz, energii, to řeší Sovětský svaz, jak to vynést, to řeší Sovětský svaz, jak to orientovat nepodstatný, to všechno vyřeší někdo jiný. No jo, jenže ve chvíli, kdy si postavíte družici, tak všechny to řeší někdo jiný, musíte řešit vy sami. A to jsou takové věci, které vypadají hrozně jednoduše, aby se družice byla správně natočená, aby tam byla anténa, aby s náma komunikovala. To je vlastně jednoduchý, nestačí tam dát anténu. No jo, jenže ta anténa musí být správně natočená, musí mít dostatečnou teplotu, dostatečnou energii a vysílat správným směrem. Musíte ji tady přijímat a vědět umět s ní komunikovat a najednou je to celé mnohem komplexnější. A z věci, mělo by se to nějak napájet, aby to mělo elektřinu, se stává. Musí to mít energetické články, které vydrží minus 180 plus 180. Tudíž musíte zajistit vhodnou teplotu. Sakra, my potřebujeme zajistit vhodnou teplotu, takže ta družice musí být sestavená tak, aby ty akumulátory měly prostředí, ve kterém budou fungovat dobře, tu ideální teplotu. No jo, teďka se budou pravidelně vybíjet a nabíjet. Je rok 78. Akumulátory ohledně nabíjení a vybíjení, to byla trošku magie a ne úplně ideální, takže to musíte sestavit ze zdrojů, které vám poskytuje
socialistické hospodářství, to je to nejlepší nakonec, protože všechno se plánuje na pětiletky, když se něco vymyslí na konci pětiletky, tak už si to nestačí dát do té další a musí se počkat na tu další pětiletku, takže najednou máte 7 let mezeru a tak dále a tak dále. Kondenzátory a odpory vyrobila Tesla Lanškroun a Tesla Jablonné. Do družicových přístrojů byly vybrány součástky z běžné výroby, ovšem po důkladných zkouškách spolehlivosti. Konstrukci družice Magion jsme museli být velice inovativní, protože řada věcí se nedala koupit. Součástky některé byly embargované, některé jsme dostávali ještě v rámci Interkosmu. Byly to sovětské součástky určené pro armádu. A problémy, které jsme řešili na místě, tak byly například antény, které jsme nakonec vyrobili ze svinovacích metrů, protože byly pružné a dali se dobře vyklápět. Čísla ze svinovacích metrů jsme smívali, takže to se dalo smít a vyleštit. Ty antény se velice osvědčily, takže nebyl problém. Musíte být velmi zvídaví, umět si poradit a využít prostě, co to jde. Takže když se sestavovala družice Magion 1, tak to bylo neustále ježdění za někým, za nějakým národním podnikem, domlouvání, jestli by to nevyrobili, jestli se to nedá nějak udělat. Dostali nějaké valuty, mohli věci do západního Německa, nakoupit třeba právě baterie, nebo respektive akumulátory, aby to nějak zvládli. No a stala se z toho komplexní věc a to je krásná ukázka toho, jak vlastně stavba družice může pomoct celému průmyslu. Československé přístroje pracují normálně. Naši vědci, technici a dělníci složili kosmickou maturitu. Přicházejí údaje o letu a programu. Do práce na kosmickém výzkumu se postupně zapojují odborníci z dalších ústavů a závodů. Do té doby jsou vědecké přístroje otázkou jednotlivých vědeckých institucí a ty výsledky, které to přináší, jsou vlastně nějaké vědecké články a aplikace, které se projeví za 10 let a moc není vidět ten konkrétní výsledek. Ale ve chvíli, kdy váš národní podnik musí začít vyrábět kvalitnější elektroniku, národní podnik musí vyrábět lepší plasty, musí lépe pokovovat, najednou se o tom začne zajímat více lidí, dostanou zakázky, které stojí více peněz, tak najednou se začnou točit ty peníze a má to obrovský přínos a obrovský dopady. A to je to jedna maličká družice o velikosti krabice od bot, jak si radostí říká. Takže to byl Magion 1. Úsilí odborníků v Geofyzikálním ústavu ČSAV směřuje k poznání podmínek v ionosféře a magnetosféře Země. Měření v magnetosféře a ionosféře je velice zajímavá věc, protože se tam stýkají vlivy ionizovaného prostředí, velmi zředěné atmosféry se slunečním větrem a zářením slunce a ještě s magnetickým polem Země. Takže je to takové neklidné prostředí a v dnešní době vlastně také ovlivňuje šíření radiových signálů zase z družic směrem k Zemi. A to při některých situacích může zhoršit třeba přesnost GPS systému pro určování pozice na Zemi. Objasnění vztahů Slunce-Země, k nimž tato pozorování směřují, je neocenitelné nejen pro kosmické výpravy, ale také pro většinu biologických procesů probíhajících na Zemi. Už jenom ta myšlenka závaží z mrtvé hmoty udělat aktivní, to je hrozně cenný. Tandemové měření, další obrovská cenná věc a to, že ta československý průmysl získal data, přístroje, schopnosti a zkušenosti, které by jinak získat nemohl, je další cenná věc. Aby snímanie družíc v ionosfére a magnetosfére bolo skutočným vedeckým prínosom, bolo potrebné tieto dáta vyhodnocovať, ale predovšetkým zaznamenávať. Na to slúžilo observatórium Pánská Ves nedaleko Českej Líby. Podobne ako družicový program Magion, ktorý do značnej miery vznikal na kolene a z čistého nadšenia pre vec, aj história jedného z najdôležitejších vesmírnych observatórií na našom území sa písala podobne.
V 50. rokoch tam rádioamatér Miroslav Jiskra v Zrubovej chalupe po vysídlených Nemcoch poprvýkrát zachytil signál prvej umelej družice Zeme, sovietskeho Sputnika. Okolo činnosti pána Jiskru následne vyrástla vedecká komunita, ktorá sa z drevených chalúp presunula do modernejšieho zázemia a mohla sa príjmu kozmických signálov venovať profesionálne. Pan Jiskra hlavně tím, že vlastně tady měl antény pro příjem, tak on sledoval vlastně ty první ruské družice, první americké družice. Takže první signály, které vlastně tady v republice byly přijaty, tak byly přijaty panem Jiskrou. Naše pokračování seriálu o kosmonautice nás zavedlo na jediné pracoviště v Československu, určené pro příjem informací z ionosférických družic Interkosmu. Já bych začala hned první otázkou. Tato anténa slouží k přijímání signálu z družic? Ano, slouží, ale samozřejmě ty signály neuslyšíme tady. Na ty se budeme muset podívat k nám na observatoř, kde průvodcem nám bude technik Miroslav Jiskra. Mimochodem je to první člověk v Československu, který kdysi tady v Panské Vsi zachytil signály první sovětské umělé družice. Slyšíte? Právě byl zapnut palubní vysílač, takže si musíme, Petře, zapnout příslušné přístroje. No zatím, jak se zdá, všechno probíhá normálně. Ale mě by přece jenom ještě zajímalo, co tyto signály znamenají a co družice zjistí na oběžné dráze a jaký to má význam pro náš další život. Musím být stručný. Má to význam pro vědecký výzkum prostředí okolo Země. Naše stanice nebo observatoř v Panské Vsi pracuje ve výzkumu ionosféry, čili získáváme údaje, které tyto odborníky zajímají. Jsme stanici Interkosmosu, což je organizace pro vědeckou spolupráci socialistických zemí. Vláda Sovětského svazu nám dala k dispozici rakety, naši sovětští, němečtí, bulharští a další odborníci dávají přístroje do družic. Jestli by vás zajímalo, jestli se sledují jiné družice nebo tak, tak sledujeme samozřejmě, protože ta spolupráce je teď celosvětová. No a sledujeme teď i družici Intasat španělsko-americkou už asi rok. Je to také družice pro měřící účely. Družica Magion 1 sa udržala na nízkych obežných dráhach našej planéty až do roku 1981, keď vstúpila späť do atmosféry a zhorela. Jej misia bola úspešná a preto sa začali pripravovať ďalšie a sofistikovanejšie družice s rovnakým menom. No a Magion 1, to je slabý odvar toho, co je Magion 2, 3, 4, 5, které každý další představoval obrovský technologický pokrok. Magion 1 byla krabice, ale Magion 2 to už byla velká družice, že jo, 50 kg. A ten poslední dokonce měla i kameru, respektive fotoaparát a dokázala fotit i naši Zemi. To je obrovská genéze, která dala práci velké řadě vědců, což je důležité v 90. letech, protože v 90. letech se začalo cestovat. A ta československá věda v těch 90. letech objevila svět a zcela logicky ti nejlepší z nás, nebo ti nejlepší z vědců, se rozhodli, že odcestují do zahraničí. Ale Magion, alespoň část z nich, udržel tady, protože se stále mohli podílet na stavbě družice, která je pořád to nejlepší, co se v rámci té vědy dá dělat. Družice Magion se pohybovaly na různých drahách podle toho, jak byla potřeba pro ten daný projekt. Bylo to zhruba od výšek několika tisíc kilometrů až do 190 000 kilometrů, to byl Magion 4. Magion 5 potom byl ve výškách zhruba kolem 40 000 kilometrů. Družíc programu Magion bolo spolu 5. Posledné 3 vzlietli až v 90. rokoch a hlavne osud poslednej z nich bol pomerne dobrodružný. Jediná taková nepříjemnost byla u Magionu 5, který se po vybití baterek odmlčel, protože se mu nedobíjely ze slunečních panelů. Takže tam jsme se snažili zjistit, jaká byla příčina, co se stalo a skutečně, když jsme si to tady všechno na stole rozložili, ten systém slunečních panelů, tak jsme zjistili, že jediná asi hlavní příčina bude
v tom, že se jeden z těch slunečních panelů zkratoval. Jsme vysílali nějaký povely pro zapnutí. Zpočátku to bylo třeba každý den, pak každý týden, pak třeba jednou za měsíc. No. Byla určitá naděje, že po nějaké době to místo, buď to teplem se to oddálí ty dva kontakty, anebo se to vypálí právě tím proudem, který přes to přechází. Ale jo, po tom roce už to bylo takový, že člověk jako moc nevěřil, že se to zase zapne, takže ty pokusy nebyly zase tak častý. Ale nepřestávalo se, no a kolega Šimůnek potom po roce a půl, nebo ještě víc, najednou volal z Panské Vsi, z Družice se ozvala. No, člověk byl překvapený. Podařilo se mi tu družici přijmout asi o rok později. Po té kontrole tak se nakonec ukázalo, že ta družice může dál pracovat, takže pak vlastně pracovala už ještě asi další 3 roky do roku 2000. V roku 1978, keď bol vypustený prvý Magion, bolo v observatóriu zamestnaných mnoho vedeckých výskumníkov. Od programátorov, technikov antén, obsluhy sálových počítačov až po konštruktérov nových súčiastok na vedecké účely. Observatórium Panská Ves funguje dodnes. Stále naplňa medzinárodný program a prijíma dáta z niekoľkých družíc. Jeho chod je však dnes samozrejme výrazne skromnejší. Doposiaľ stojí neďaleko Zrubových chalúp a stále v ňom prežíva duch prvých prieskumníkov zachytávajúci kozmické signály. Pracuji tady už 30 let a vlastně z hlediska mé vědecké práce je nejhorší to, že tady jsem sám, protože vědecká práce se musí dělat v podstatě v kolektivu. Musí člověk o tom mluvit, musí diskutovat a to mi v podstatě tady chybí vždycky nejvíc. Program družíc Magion sa do histórie zapísal ešte jedným rozmerom. Keď sa v 80. rokoch hľadal názov pre televíznu zábavno-vzdelávaciu reláciu pre deti, padlo rozhodnutie, že ponesie názov práve prvej československej družice. Program sa stal veľmi populárnym. Neskôr bol dokonca doplnený reláciou Vega, ktorá bola taktiež pomenovaná po slávnych družiciach. Ahoj holky, ahoj kluci, vítám vás, přeji vám hezký den, ano, je tady Vega. Záľuba a túžba po vesmíre sa odrazila aj v hranej televíznej tvorbe. Za zmienku stojí predovšetkým slovenský seriál pre deti Spadla z oblakov. S čím to máš? S medom. Med je dobrý. Mrek? Čo je to mrek? Skladka, nevidíš? Medziplanetárny raketový gorák. A samozrejme dnes už kultový seriál Návštevníci, v ktorom musí skupina vedcov z budúcnosti odvrátiť katastrofálnu zrážku našej planéty s cudzím vesmírnym telesom. CML, hovorí CML, centrální mozek lidstva. Nebezpečí. V hvězdném prostoru AL-36 propočten neznámý objekt směřující k Zemi. Kontrola nutná. Ta televize vždycky je nucená reagovat na to, co se děje ve společnosti. Ať už to byla televize v západní Evropě nebo v Spojených státech, anebo v socialistických zemích, kde ta reakce byla samozřejmě komplikovanější, ale přesto byla. Ve chvíli, kdy začal vlastně člověk vysílat umělé družice do vesmíru a pak tam dokonce i letěl, tak to samozřejmě bylo téma pro všechny, pro celý svět. Tam jako to rozdělit na ty bloky sice nějakou roli hrálo, ale jako byl to úspěch celého lidstva.
větší odraz to mělo ve filmu, kde vlastně vzniklo několik filmů, které měly, řekněme, základ, nějaký nápad, který je typický pro science fiction, třeba Muž z prvního století s Milošem Kopeckým, což ale byla satirická komedie, která jako ukazovala ten ideální svět, který bude a jak ten současný člověk do něj ještě nedorostl. Dobře, ale kde jste přišel k takovému křesadlu? No prosím, křesadlu? No prosím, měl jsem ho s sebou. Proč? To je z Tuzexu. Musíme se podívat na mapu, kde ležel Tuzex. Tak to jsou peníze z prvního století. Ano, drobné. A vy tvrdíte, že jste v té době žil. Vždyť to říkám. No a potom samozřejmě Ikarie XB1, která je podle Stanislava Lema, což jako byl propracovaný velkofilm, obsazený špičkovými herci s nějakým jako hodně dobrodružným příběhem, taková space opera to vlastně byla. A samozřejmě ten film je dneska kultovní, takže jako já se na něj dívám prismatem tehdejší doby a myslím, že to byl film zdařilý, který přinejmenším jako do těch kin přinesl téma, které diváky určitě zaujalo. Jo. Proletěli jsme biliony kilometrů. Jsme téměř na konci cesty. Uplynou léta a děti se budou učit, že jsme byli první, kteří se vydali do vesmíru hledat život na planetách Alpha Centauri. Ranné 60. roky, počas ktorých filmy vznikli, boli dobou Sputniku. Sputnik to spravidla znamenalo niečo prevratné, moderné, svetové. Sputnik vylétl v době, kdy tady už jako skončilo to tvrdé stalinistické období, ale pořád tady byla velká příchylnost k Sovětskému svazu a velký zájem jako mu tak trošku nadbíhat. Tady vznikla třeba celá řada kin, nevím proč zrovna kin, s názvem Sputnik v České republice na přelomu 50. 60. let. Vznikl tady rádio Sputnik, bylo tady bistro Sputnik, jak v Praze, tak v Brně. Vtipné je, že teď v bývalém bistru Sputnik v Brně je prodejna oděvů a prodávají tam svetry s nápisem NASA. Jo. To krásně vidíme, jak se to posunulo. Takže když se něco pojmenovalo Sputnik, tak se člověk tím přihlásil k tomu, že chce být jakoby na špici dění, že jako in, a zároveň to byla jako poklona Sovětskému svazu a byly to politické body navíc. Spolu s rekonstrukcí kolonády však vyvstala otázka, jak vyzdobit rozsáhlé klenby. Původní malba z nich dávno zmizela a už před válkou byly pokryty holou bílou malbou. Výzdoba byla nakonec svěřena malíři Josefu Vyletělovi, kterého čekal úkol, pro jehož rozsáhlost není v současné době srovnání. V Mariánských Lázních vlastně takový surrealistický výtvarník Vyletěl namaloval taky kosmonauty v takovém podloubí, do dneška tam jsou, dneska to působí jako takový bizár, že vlastně ta představa, že takovýhle výtvarník jako třeba Vyletěl, který si jinak pouštěl fantazii na špacír, tak se věnuje takovému tématu. No a v poslední klenbě jsem chtěl navázat tedy jako na současné a moderní myšlenky, že tedy kosmos je otevřený, že je otevřený pro všechny a že tedy v kozmu se dnes odehrávají historické události. Z dnešného pohľadu pôsobia tieto fresky trochu znepokojivo. Autor kombinuje vesmírne motívy so zvláštnymi chápadlovitými motívmi a anielov so zachmúrenými tvárami. Ako by od budúcnosti neočakával také pozitívne novinky ako svet okolo neho. 80. roky boli čiastočne dobou technooptimizmu, čo sa prejavovalo aj na prognózach, kedy sa ľudstvo presunie k životu na Mesiaci alebo k cestám na Mars. V 80. letech budou postupně raketoplány nahrazovat nosné rakety. Umožní i stavbu slunečních elektráren na geostacionární dráze, to je ve výšce 630 000 km nad Zemí. Později budou zřízeny mezinárodní laboratoře na Měsíci a dojde k pilotovaným letům, tedy letům s posádkou na Mars. A kolem roku 1995 budou kroužit kolem Země velké stanice s antenami a aparaturou pro zachycení signálů kosmických civilizací. Žiadna z predpovedí sa bohužiaľ nenaplnila. Miesto toho priniesli dejiny československým vedcom celkom nové udalosti.